Po tom zápase na Spartě, jaká jako nálada po tom vyřazení? Tak jak jsem viděl, tak nálada nějak neupadá. Jsme se smířili s tím, že jsme vypadli jakoby z obou soutěží a teď se budeme snažit podat co nejlepší výkony a pokusit se vyhrát všechny 4 zápasy, které zbývají. Trošku jak se vám hraje v takovém počasí, mi ten trénink na sebe nevidíte na 20 metrů. Tak my jsme tady na to zvyklí, takhle je to tady pořád, takže to není žádný překvapení. Čeká vás Plzeň, určitě další těžký soupeř v krátkým časovým. Určitě, ale tak my ho známe, toho soupeře, hráli jsme proti němu mockrát, takže se na něj připravíme a snad to zvládneme. To si chci zeptat, dneska klub oficiálně oznámil, že na 3 roky podepsal smlouvu trenér Šilhavý. Máte to nějak nebo do vás? Zatím ne, zatím nám pořád mužstva trenérský pravý, takže to nějak nebo.